Krásné ráno. Nemůžeme začít jinak dneska než takhle. Leoš Mareš obrovsky spopularizoval tuhletu finskou skupinu a kapela a před dnešním hokejem to máme jako rozehrávku. S úsměvem do toho a půl je hotovo. Ladíme to na Finy. A kapela bez muziky. Kluci na Smíchově si zařádějí dneska. Včera Ed Sheeran toho vypli, ale finsky snadno a rychle, to je bomba. Ráno nemůže začít líp, čtvrtfinále. Není čas ztrácet čas, jedeme brzo. Proto je tady jako rozcvička finská. Ladíme se na vibraci a v ryze bude dneska hořet led pod nohama. Uvidíme, jestli nám nebo Finům. Tak a aby to naladění bylo úplně jako na maximum perfektní, tak tuhle tu píseň, jak už jsem říkal, spopularizoval Leoš Mareš, protože jedno ranní show jí tam hrál asi 15krát, jestli pamětníci znají, ale jednu dobu frčela dlouho na právě vlnách Evropy 2 soutěž Mrázek ústředna a tenhle ten díl, ten vám tam musím dát taky. Je to finsky snadno a rychle. Soutěž. Umíš tolikrát si člověkem. Chtěli jsme si ověřit znalosti národa a tak jsme vymysleli neexistující soutěž. Lahůdka. Dobrý den, tady je Mrázek ústředna. Haló? Haló? Ano? Kde je u telefonu? Haló? Ano? Kdo je u telefonu? No Tomáš. Dobrý den, Tomáši, prosím vás. Vy jste byl vybrán prostě naším počítačem na soutěž finsky snadno a rychle se nauč. Ano? Prosím vás, soutěží se na Evropě 2 s Leošem Marešem v ranní show a vy umíte finsky nebo neumíte? Neumím finsky. Prosím vás, neříkejte mi, že neumíte finsky. Prahe to tet müre, halochtyra, türmeda, zady vechty kutululu. Tomuhle rozumí každej. Rozuměl jste tomu? Nerozuměl. Nerozuměl, tak to právě nesmíte říct, Tomáši. Jo, takže jsem tomu rozuměl, budu říkat. Za malou chvíli vám zavolá pan Lechty Mareš Hénin. Ano. A já vám řeknu překlad, jo? Abyste prostě to vyhrál a neměl jste prostě s tím problém žádný. A to se jako smí, jo? To se u nás smí. Jo? Jo. Takže prosím vás, čekejte ano. Na telefonu, Tomáši. A řekněte mi tu teda tutu no, odpověď. No tutu odpověď vám ještě řeknu, samozřejmě. No? Poslouchejte, odpověď na soutěžní otázku. Odpověď na soutěžní otázku zní... Ano, ano. Jak? No. Jsem tak šťastný a krásný, všichni mě milují.
Jmenuji se Tomáš. Nějaká blbost, ne? Ne, to je prostě odpověď na soutěžní otázku. Proto jsme vybrali váš telefon, rozumíte? Tomáši, neprozraďte mě ani sebe. Držím palce. Naschledanou. Mamka. No, prosím. Haló? No. Guten Morgen. I němčina dobrá. Ano, prosím. Tomáš? Ano? Was haben Sie gemacht? Haló? Co to bylo? Tak to je, jsem tak krásný a šťastný, jsem Tomáš. Ne, Tomáši, my jsme se ptali, co to bylo tamto ten telefon, kdo to tam zvednul? Kdo to zvednul? To tam to zvedla nějaká paní. Ten telefon. No to nezvedla, to jsem zvednul já. Promiňte, Tomáši, já jsem se chtěl zeptat, vy jste postoupil na naší soutěže finsky snadno a rychle, vy umíte finsky? No určitě, no. Já jsem chodil na finštinu a učil jsem se 3 roky. Dobře, tak pojďme na to. No tak to znamená, jsem tak krásný a šťastný, že se kutálím. Takže asi takhle je kreativita Čechů na jakoukoliv soutěž. 3 roky jsem chodil na finštinu, jasně, kutulululu. Takže doufejme, že se budou kutálet v dnešním čtvrtfinále Finové spíš než ty naše a budiš toto taková ladička, abych tam rozdrnkal tu strunu, aby aspoň byla sranda, ale samozřejmě budeme našim držet palce od 19 hodin 15 minut a od 15.15 budou moci Jánošíci vytasit svoje valašky a jak se podívat se na zoubek Američanům, protože celkem bezostyšně se v Americe mluví teďka o Slovensku jako o jejich nový kolonii nebo něco takovýhle. Takovýhle slůvka tam padají, takže myslím si, že by to ten slovenský manšaft mělo trošku jako vyprovokovat a po té lážo-plážo letargy, která byla v tom zápase, kde už o nic nešlo s Českou republikou, tak by měli Jánošíci vycenit zuby na Američany. Takže to bude ta odpolední předehrávka a určitě budeme na Slovensko držet palce. Takže to je finská předehra a teď jdeme na 3. června. Je čtvrtek, svátek má Tamara, je 2530 Tamar v České republice, mají dneska svátek, takže gratulujeme všem. A jak už jsme říkali, ten trend čísla nám klesají, jo? Neustále čísla klesají, takže dnes to zveřejněné číslo, nevím, jestli teda jim někdo ještě věří, je 348, včera to bylo 475, předevčírem to bylo ještě přes 5 kilo, ale tlačí se to prostě dolů, jo? Že asi nebude dlouho trvat a nebude tady potom viru ani vidu, ani slechu. O to větší paradox je, že se tam teďka hrne ta obrovská brutální kampaň, jak říká Andrej, a otevíráme pro očkování skupiny 16 až 29 od dnešní půlnoci. A Andrej už to tam nahání, ten, který udělal všechno pro to, aby ho nepíchli regulérně, jo, tak tenhle ten Andrej tam nahání ty ostatní. To je to samé, jako když stojíte, jak je Red Bull, ta akce, jak se skáká ze skály z 20-metrový a teď tam
uvidíte ten tým vlády České republiky prostě napáskovaný v plavkách, jo, Šilerka, Hamáček, Babiš, jo, tohleto celý ten obrázek, to už vám musí jet tady v té finské předehrávce, už tohleto je pohled pro bohy a prostě kdyby tam takováhle koláž byla, tak vás to rozseká smíchy, ale teď si vemte, že oni říkají všem ostatním, jen běž, jen skoč, a vy se třeba zeptáte, hele, a je to tam dost hluboký, ale jo, to víš, že jo, a proč nejdete vy? No ne, my se ještě jako musíme trošku jako roztrečovat, trošku jako se na to připravíme, poladíme a jen jděte vy, jako od 16 let, prostě tam naskákejte. A je tam dost hloubka, no neboj, my ti to říkáme a nám přeci můžeš věřit, jo. Takže já nikdy na to nekoukej, prostě já vím, že to je kšef, že jde o prachy, ale já, tebe to nebaví, tak já jsem takový rozhoupaný, tak to musíš vydržet, anebo jdi do prdele, jo? To je taky druhá možnost, jak to ty hejtci můžou udělat a věnujte se něčemu smysluplnějšímu. Tak, takže Red Bull, skokanský závody a hlavně, ať tam všichni naskáčou jiný, jen ne my. Jen ne my vláda a jen ne my poslanci a naše rodiny. Nás se to netýká. Já jiný sdělení od našich představitelů prostě nepotřebuju. Mně to stačí. Jestli je někdo ještě tak blbej a ještě jako se nechá, když takhle přijde na kraj té skály, tak jako přistrčit a jo, a už letí a teď tam dole řachne a až dole zjistí, jak je tam ta hladina hluboká, jo, protože ty dole, ty to tam hned uklízej, to jsou média, ty vám samozřejmě neříkají objektivní informace o tom, kolik lidí už zdechnulo a nebo kolik lidí má brutální problémy. To akorát se jenom mrknete sem tam, když neprozřetelně uteče nějaký snímek a pan doktor Schmutzler, jo, jaký tam byl, a byl nějak jako bochrnutej na půlku v obličeje, jo. No tak to musí jít úplně jako bombový ta vakcína, ne? To jako hned bych tam stál ve frontě a hned bych si to tam nechal vrznout taky. Protože aby mi ochrnovala půlka v obličeje, jako kdo z vás to má? A co to bude dělat z dlouhodobého hlediska? Za rok, za dva, za tři? Ty můj kvítku medový, to se nikdo nedoví. Až potom, jo? Pan Montagne, to je nositel Nobelovy ceny, ten vám řekne, že do 2 let budou ty zavočkovaný tuhý. Jo? Prostě finito. Proto asi tam je tolik těch vofuků, hlavně mě nepíchni. U těch politiků, celebrit, ty, který tam měli ty krytky a televizní stříkačky. No proč to asi dělají? No asi jsou přesvědčený o tom, že je to perfektní. Proč je na to ta obrovská reklama? Pustíte to rádio, televizi a všude to do vás perou vakcína očkovat honem. Proč? Když nám čísla klesají. Když Soňa Peková říkala, do Vánoce je ten virus pytli. A teď přijdou s tím, že je potřeba, jak si líp systematizovat ty vakcíny. Jo? Ty, ne vakcíny, ale názvosloví mutací, jo, protože kůže ještě neskončil, tak říkal, hele, máme tady 50 mutací, kousavá je britsko-floridská, britsko-nigerijská a už ty zeměpisní označení se nikomu jako nelíbily tam, tak vymýšleli, jestli to bude podle bohů nějakých názvy, anebo přišli na řeckou abecedu, jo, že by se to mohlo jmenovat, že by třeba ta indická mutace se jmenovala Delta. Že by to byla mutace SARS-CoV-2 Delta. Ne Delta Force, ale jenom Delta. A já si jenom tak říkám, jestli ta abeceda řecká, jestli nemá pouze omezený počet tady těch pojmů. Jo, jestli
co do času, když bych tak analogicky jako usuzoval, britsko-floridská, tak to bude Gamma Delta. A když by to byla britsko-nigerijská, tak by to byla Beta Theta. A teďka každý říká, ježiš, ta je zlá, ta tě kousne. Jak můžou fungovat vakcíny, které byly vyvíjeny v zrychleném režimu v loni, na něco, co vznikne až na podzim? Tady není žádný tajemství, že ty viry prostě mutujou. Že čo bolo, bolo. Teďka ještě začínají vytahovat přenos ptačí chřipky. Aha, na člověka, takže bude možná podzimní novinka. A nebo bude velmi horký léto, že potom už budeme mít od toho viru jaksi pokoj. Jo? Takže tohle to je jenom k epidemiologické situaci, kdy Andrej dráždí ty mladý a valí do nich šílenou reklamu. 16 až 29 let, jo, tady ta kategorie, aby se hlásili, registrovali, zabodávali a aby překonávali ty rekordy, kdy včera deklarovali, že bylo 109 tisíc zabodaných za den. To jsou ty lidi, kterým je lhostejná. Tam je ztráta víry a je jim lhostejná jejich DNA, kterou jako dokonalej objekt tady na země kouli dostali a myslej si, že někdo, kdo mluví dlouhodobě o odličtění planety, o tom, že je tady moc lidí, že je tady velká uhlíková stopa, takže najednou jede zachraňovat vakcínu. A přitom někdo říká, hele, to není vakcína, to je experimentální genová terapie. Tohleto, ty spike proteiny s těma šmakuládama, co jsou v těch vakcínách, ať je to ten nebo ten, jo, tam není žádná, že by byla vyvíjená nějak v jiném režimu. Takže pokud se chcete účastnit pokusů na lidech, pokud vám stačí, chceš přeci na dovolenou, na to, aby jsi jako to vytáhl a nechal zabodat, tak je to jenom tvoje věc. Ale je to určitě nějaká selekce prostě debilů, který se nechají zmanipulovat a lidí, který používají svoji hlavu a vyhodnocují nějak ty fakta a možný dlouhodobý rizika. Ne, že sáhybeček nám do hodiny po vakcíně nezemřel. To ne, takhle to nefunguje. Bavili jsme se přeci o jedu na krysy, že taky nefunguje hned. Důležitý je, aby se nažralo celý stádo, celý hnízdo a ty, aby potom chcípli. Jo? To už i tady u těch věcí je to takhle nastavený. Takže William Shakespeare byl ten první chlapík, který se nechal zaočkovat. A za půl roku je tuhej. Nevím, kam se proletěl, nebo kde použil ten svůj covid pas. Jo, chci přeci cestovat, ne, tak si to dám vrznout. Mrtvej, ten totiž bude cestovat jenom na cintorín. Jo, budiš to příklad Julo Viršíka na Slovensku, moderátora z rádia. Třeba smutný případ z poslední doby. Takže takhle to běží a nechce se mi věřit, že je proočkováno 5 milionů 300 tisíc dávek, kdy v zimě nebyly mražáky, byl jenom jeden špitál na minus 70 stupňů, kam dodali Pfizer, vakcíny nebyly, jo, drhlo to, k doktorům se to nedostalo, prostě nešlo to. A teď najednou máte mít denní průměr za 150 dní 35 tisíc zabodání. To je nějaký divný, ne? Když předtím to byly stovky případů a všichni honem, předbíhačky, já to chci, já dřív, jo? A najednou teď nám budou chtít zabodat naše děti, jo? A že už očkujou některý, protože nějaký dítě 15-letý už umřelo,
Takže se budeme hrnout jako do pokusů na lidech a budeme tam spát naše děti? My přeci těm našim klukům věříme. Ty by nezalhali, jej, ty jsou pravdomluvní prostě jako pionýři. No tak si to myslete. Je to test prostě inteligence národa a bohužel brutálně se rozdělujou rodiny, který jaksi mají jiný informace a nedokážou si to tak nějak v těch svých hlavičkách srovnat a odolat tomu brutálnímu tlaku, který tady jde. U nás umřelo letos skoro 19 000 lidí. Kolik z nich mělo tu vakcínu? Řekl vám to někdo? No neřek. Proč ze sociálky vypadlo 14,5 tisíce seniorů za první kvartál? Aha, když to bylo číslo normálně běžně za celý rok. Protože my jsme ty seniory přeci zachraňovali v první řadě. A já, kdybych byl premiér, tak bych rozhodně všechno zastavil a počkal bych, když jaksi nemáme tady nárůst čísel ve špitále, jestli tam leží 500 pacošů, tak je to hodně. Jo? Nejsme na hraně možností, nejsme vyčerpaní zdravotníci, nejsme úplně v hajzlu. No tak počkejme. Jeden mladý klučina říkal, já si počkám, jak to bude vypadat s těma, co už očkovaní jsou. A podle toho se rozhodnu. Což je to velmi rozumný rozhodnutí. Jo? Protože musíme to zkoumat z dlouhodobýho účinku a bohužel za běhu, protože farmaceutické firmy neberou žádný záruky na to, že ty vakcíny budou nějakým způsobem fungovat ve prospěch lidí. Tak, byli jsme svědky tady na této vnitropolitické diskotéce, tak jsme byli svědky ataku skupiny senátorů, kde tam byl jeden z kandidátů na prezidenta, pan Fischer, který pravděpodobně iniciuje pomstu za Vrbětice na Miloše Zemana a je tady snaha o takovej impeachment po Česku a říct, že prostě Miloš už není dobrý a měl by odtáhnout. Ovčáček na to zareagoval, že je to paragraf 310, rozvracení republiky, ke kterému se tady ta skupina senátorů propůjčila, protože jinak normálně podle zákona má Miloš před sebou ještě 1,5 roku vládnutí. Dnešním tématem je hlasování o nedůvěře vládě, to je téma číslo 1, kdy vlastně ta kohorta těch supů vlastně v rámci Piráti STAN, Topka, ODS a KDU ČSL, tak se dohodli, že jako je potřeba trošku Andreje vyprudit, aspoň psychicky, protože Miloš říkal, já už ho stejně nechám dovládnout, když už je takhle před volbama, tak jsou to jenom takový kočkovačky, ale čeká se, jak se zachovají Komančové a dokonce už někteří predikujou, že utečou. Jo? Podle té příhody, kdo uteče, ten vyhraje. Čekalo se, jestli se zaplatí prostě SPD nebo Komančové, protože takhle funguje to politické podnikání. To funguje směrem prachy k poslancům a ne blaho národa jaksi od poslanců k lidu. Jo, takhle to nefunguje. Takhle to funguje, dej nám svůj hlas, teď se jako oni o to budou ucházet a 4 roky drž hubu. Jo, takhle to funguje prostě u nás, ale ty prachy se nerozdělujou mezi lidi, ale ty prachy si sbírají ty poslanci, protože to jsou ty korítka, kam byl exkurs KTV s Lojzou Hlásenským, kde si dali za 8 pětek řízeček, nebo 81 korun obzvlášť vypečený, jo, v té jejich jídelně, kam byli na pozvání Luboše Volného. No a zjistili, jak se na lopatě sedí ve sněmovně.
Jo? Takže dneska ve sněmovně v televizi o tom, co se tam bude dít s tím hlasováním, tak tam vystoupil poslanec Válek z Topky. Jo? To je ten proslavený borec, který měl červený respirátor a měl ho tak, že si ho překous na půl a že mu to dokonale imitovalo zobák. Jo? Takže když mluvil, tak takhle odvíral zobák červený, takže byl jak kačer Donald, tak tenhle ten Válek normálně mu nepřijde divný, že řekne do televize, že pravděpodobně ano, zaplatí komunisty, jo, tohle to řekne rovnou za prachy, prostě Faltýnkova brašna, zápisky, všechno tam je podchycený, takže to, takhle se prodlužoval nouzový stav u nás, za prachy, jo, tak aby se líp kradlo, jo, protože pak se to přerozdělilo mezi pár lidí, no tak to jsou velký čísla, jo, jo, kdo, no, to bylo takový heslo za bolševika, kdo neokrádá, okrádá svoji rodinu a samozřejmě v tomhletom případě poslanci nám dokazují, že je bližší košile než ten národní kabát, jo. Takže Válek na plnou hubu řekl, že prostě zachrastěj prachama vláda a komunisti utečou, odejdou a nechají to jako projít, že nebudou odvolaní. Jo? Tak to budou takovýhle kejkle a šachy na dnešek. Včera se tam řešily pasy, nebo respektive nový občanky, který budou od 2.8., ale budou opatřený jaksi biometrickýma údajema, že tam budete muset dát svůj otisk prstu, jo, a občanka bude opatřená čipem, to taky nevím, jestli si úplně přejete, ona už byla i ta minulá, ale teď nějak už o tom mluví na plnou hubu, protože pokud si dáte ty vakcíny, tak budete začipovaný taky rovnou i vy, že můžete se vyskytovat i někde bez občanky, jo, třeba když chodíte plavat, tak teďka, když jsou otevřený ty bazény, tak si nemusíte do plavek strkat v občanku, ale když budete zaočkovaný, tak oni o vás budou vědět, kde se zrovna cachtáte. Jo? Takže takhle krásně hovořil poslanec Válek z Topky. Jo? Takže jsme svědky politického podnikání a jestli by se něco mělo změnit, tak tenhle ten prohnilej debilní systém, který tady kurví obě dvě naše republiky už od vlastně toho našeho sametu přes 30 roků. A tady ta genocida národa je jenom takovým tím posledním finále a takovým tím vyústěním toho, co se tady okolo nás děje. Takže proč se očkovat? Dávejte si tuto otázku, když tady máme 348 případů, kdy jsme našli kousek toho viru, nějakou sekvenci. Nikdo ho nenašel v celku. Nikdo. Nikdo nikde. Ani indickou, ani brazilskou, ani britskou mutaci. Jo? Je tam na to prémie 1,5 milionu euro a nikdo si ji nechce od Eckerta vyzvednout. Jo? Za ten izolovaný vir v celku. A teď kvůli tomu byste se v době, kdy není nic, měli nechat zabodat experimentální genovou terapii. No není to na palici. A když vidíte pozbudivě Šmučlara, jak bochrnul na půlku obličeje, no tak to je přeci paráda, ne? Tak to jenom bochrnete, to nemusíte umřít hnedka. No, pěkný. Takže si dobře vybírejte, komu a čemu věříte, protože je to nedostatek víry, víry v sama sebe, víry ve svoje DNA, víry v něco, co tady řídí tenhle ten svět a v to, že si necháte zakukat a nahoukat něco, že by vás jako mohli ještě vylepšit k vašemu prospěchu, když dlouhodobě mluví o odlišování planety. To je přeci zvláštní. No, tak jo, tak já myslím, že dnešní finský report Suomi se chýlí ke konci. Samozřejmě dneska pružně jsme odvolali to druhý kolo s Rudou Vávrou po sítích 5G, tak mělo být dneska večer, ale právě díky hokeji jsme to přesunuli na
pondělí, aby fanoušci nebyli ochuzeni o tyhle ty důležité informace, protože na 5G to naváže, bude tam vlnová genetika a umělá inteligence budou tématem. Takže to je i to, co je napsané v tom názvu COVID-19. Jo? To je první písmeno je A, a I je to devátý písmeno v abecedě. Jo? Artificial Intelligence, umělá inteligence, a COVID je Certificate of Vaccination ID. Takže to vaše vystrašení z těch mrtvých vede k tomu, že se celkem bezhlavě necháte zabodat něčím, co není odzkoušený a co je ve fázi experimentování na lidech. Jo? Experimentální genová terapie, která tady nikdy předtím nebyla. Pokud vám někdo mluví o spalničkách, černým kašli a něčem takovým, tak ne. Tohleto je úplně něco jinýho. Takže v pondělí s Rudou zahájíme náš týden, budeme mít možná velmi zajímavýho hosta i na volební rolničku. Kdo včera neslyšel ten potlach o dezinformacích, cenzuře, blokování, o tom, co se děje na českém internetu, tak si to pusťte ze záznamu. Byl tam Ivan Smetana z KTV, Vašek Rada, Libor Malý a já. Jsou to takový 2 hodinky potlachu, který byly od 8 večer, a dneska budeme držet palce bratom Slovákom, aby vyprášili kožich těm Američanům, a samozřejmě po týhletý předehrávce budeme optimálně naladěný na tým Suomi a doufám, že aspoň jednomu manšaftu to vyjde, aby proklouznul do toho semifinále. Přeju si samozřejmě, aby to byli oba dva. Takže k tomu nám pomáhej Bůh, držte se, opatrujte se, starejte se o svoji imunitu a věřte, že nakonec všechno dobře dopadne. Čau.